jsme bicí skupina Neoperkusio a přišli jsme vám ukázat něco z našeho umění. Dobře, ještě byste mohli říct, odkud jste? My jsme se všichni potkali na Akademii muzických umění. Aha. A kluci tam ještě studujou, já už ne. Že vám to ukončili nějak dřív? Ne. Vlastně, no. Ukončili jako vyhodili to, vás? Ano, musel jsem být odejít. Že vás vyhodili? Ano. Tak můžeme začít. Ako dlho to už robíte? My existujeme jeden měsíc. Prosím? Zhruba jeden měsíc existujeme. Ako sa volá váš učiteľ?